jak je ta jedno podlaží, tak tady je vidět, že tady jsou, že tady je jedna, a jedna červená a jedna modrá. Modrá, ale když je to jako na této volce, jak jsou tady dvě žlutí, takže tady zatím by byla, tady zatím by byla žlutá. A proč žlutá, Fando? Protože tak u žlutých jsou dvě. Aha. A u všech jedna. Souhlasíte s tímhle? Jo, souhlasím. Jo. A v druhé podlaží tady zatím bud. Tady jsou takové, co vidět, ale zatím, aby to drželo, tak tam je modrá, protože tady jsou jenom dvě, ne tři, aby tam byly tři červené, ale tady je jedna modrý. Mm-hmm. A v tom třetím je jen jedna modrá. Souhlasíte s tím? Jo. Máte to tak?